Hradec Králové si připomněl státní svátek 28. října slavnostním programem na Masarykově náměstí. Oficiální slavnostní akt se nesl v tradičním duchu, tedy s přinesením vlajky, položením věnců a květin a projevem primátora statutárního města Hradec Králové Zdeňka Finka. Následovaly zdravice dalších významných řečníků a také udělování ocenění a medailí významným osobnostem města. Po celý sváteční den trval na Masarykově náměstí také bohatý kulturní a společenský program, doplněný trhem lidové tvorby a uměleckých řemesel. Nechyběly ani stánky s občerstvením a suvenýry. Vstup na celou tuto slavnostní akci pořádanou k uctění státního svátku byl volný.